tyfo. To i to uwaga. Tak počkej. Do našeho problému. Dáme si kamenušky papír teď, ne? Já bych hlasovala. Je to nerozhodně. Co budeme dělat? Kamenušky papír? Kamenušky papír? Já bych hlasovala. Prčano. Jak dlouho to cítíš? Jo. Já si nemám zavřené dveře. Zavřené dveře, no. To nerodíš. Ahoj. Hej, tak to můžeme po cestě, ne? Tak budeme jít. Hej, budeš. Pojď. Tak ne. To je jedno, že tě to voda, ale... Voda, no. Tak... A kamarádili jsme se. Šukal s ní, hovado. A je to... Nejde, já se musím otáčet do té kamery, abych se nesmál prostě.